přenádherné kroje chasy z kobylí zaplnily taneční plac v Sokolské zahradě. Jak je to s pořadatelstvím hodů v kobylí? Takže hody v kobylí pořádají stárci. Jejich zapsaný spolek každoročně pořádá tradiční krojované hody tady u nás v kobylí. A je to jejich zodpovědnost, je to tradiční věc, která se u nás pořádá od nepaměti. Jsme nesmírně rádi, že i letos po té covidové době se stárci rozhodli uspořádat hody a vlastně měli i tu možnost ty hody uspořádat, protože ty minulé roky nám to trošičku zhatili a jsme moc rádi, že těch krojovaných párů v letošním roce bylo víc než 25. Byly tam i velice mladé páry, které šly v průvodu, takže jsme za to strašně rádi, protože se ta nějaká bariéra prolomila a už i ti mladí se začínají zase oblékat do těch krojů a ty tradice podporovat. Jak se do organizace zapojuje obec? Obec jako taková samozřejmě se zapojuje. Máme na starosti například Máju, která je za náma. Máme na starosti přípravu areálu, tak aby byl použitelný pro pořádání hodů, aby bylo vše čisto. No a potom už je to na těch stárcích a na té jejich odpovědnosti, aby si ty hody ohlídali a aby je připravili. Vy jste dnes tady jednak jako zástupce obce, ale jednak jako zástupce rodičů. Jakou milou další povinnost máte? No tak samozřejmě jako zástupce rodičů dohlížíme na to, aby stárci a stárky plnili ty svoje povinnosti a samozřejmě přispíváme dobrou radou a dobrým slovem k tomu, aby se vše zdárně připravilo. Takže jsme takovým poradním orgánem, který tady funguje od rána do večera, někdy do pozdních nočních hodin. Zmínil jste, že v letošním roce budete v chase oslabeni. Jakým způsobem motivovat nové členy, aby se zapojili? No, v letošním roce ještě nebudeme oslabeni v chase, protože někteří z členů chasy už budou věšet svoje kordule na Máju, což značí, že už příštím rokem budou buď ženáči, anebo už se nebudou zapojovat do těch příprav, která pořádá chasa. Nicméně samozřejmě určitě počítáme s tím, že ti mladí, kteří tady jsou, tak navážou na tu tradici a ty hody budou připravovat společně se stárkama. Jaké jsou to milé povinnosti v rámci pořádání hodů, jsme se zeptali druhého stárka a druhé stárky. Naše povinnost je zajistit Máju, nachystat celé hody tady, stole a hlavně usměrnit nebo dát dohromady celou chasu, která nám vlastně přes celý hody pomáhá. Náš týden vlastně začíná v pondělí, co tady chystáme celý hody, spíme tady a chystáme tady pařbůdu, stán a vlastně všechno to tady vidíte. Jak vysokou letos máte Máju? Letos Máje je vysoká 30 metrů. Je to rekord, anebo už jste měli i vyšší? Je to náš takový průměr kobylský. Jaká je povinnost stárek v rámci pořádání hodů? Tak stárky většinou zajišťují solička, což znamená vyrábění mašliček. A většinou se jich dělá od každé bory tak 500 a průměr sol na celé hody je tak 10. Hody se chystají již ve čtvrtek stavěním Máje a končí v pondělí zlatým hřebem hodů, takzvanou zavádkou. Z důvěryhodných zdrojů jsme se dozvěděli, že zavádka je v procesu žádosti o zapsání na seznam kulturních hodnot UNESCO. Co to tedy ta zavádka je, nám prozradil autor zavádky v kobylí Štěpán Gala. Jak taková zavádka vypadá? Co to vlastně znamená? Zavádka je obřadní tanec zanáckého Slovácka, který je typický právě pro tuto oblast. Je to tanec párový? Ano, tancují nejprve stárci se stárkama a později se k něm přidají i starší stárci a celá chasa. Slyšela jsem, že na každého z té chasy je vždycky složena nějaká písnička nebo nějaká básnička. Část té zavádky se skládá přímo na ty stárky a na různé události, které se stanou ať už v chase nebo v obci přes celý rok. Takže část slok je vždycky se obměňuje. Vy jste přímo autorem? Ano, už čtvrtý rok.
To obnáší, abyste dobře ty chlapce vlastně znal, že ano? Ano, je potřeba znát tu chasu, co se děje. A to je to hlavní, aby se pořádně co dělo, aby už nepřišla žádná epidemie ani válka a autor zavátky měl co skládat a pokud možno veselého.